Jak dlouho už to je? Já jsem naposledy jsme dlouho. Na dlouho. Já jsem měl těch záběrů jak na seraných, asi na 8 dílů. Toho jsem využil jenom půlku. A teďka musím nahrávat další GTAčky. Pokusím se toho Jestra neporušit. Tak objednáváš Jestra? Já jsem ho neobjednal, já jsem se zajel do mě, jsem to rychlejší. Teď otázka, jestli tam trefím z hlavy, protože jsem zase dlouho nehrál. Ty vole. Kurva, driftéři! Tam dělalo to auto. Kamo, já celou cestu jedu neporušeně a pak to najebu do těch Los Santos Custom zvrat. Šukovné. To musím ale podívat, jestli mám na tom hozený ty průstřelný či neprůstřelný dům. Minule jsme to museli přerušit, protože ten šel vařit. Tak a teď schválně. Dvor střelím, pojď sem. Teď už je jenom na tobě, jak dlouho pojedeš s těma gumama na tom, než je zedřeš. Tak počkej, dáme to jako závod nebo jako bro race? Bro race? Aha, tak z toho nevydržel. Tam to je tak kurevsky daleko. No tak to mě pose. Kurva driftáže. Mě to ještě trošku drží aspoň. Že mě na tom zůstaly ty gumy na rozdíl od tebe. To nebude trvat dlouho. Kurva, to je kokotina. Mě furt drží. Do píči. Čau. Oh shit. No, já to aspoň vyjedu na rozdíl od tebe. Oh shit, no tak jsem bez gumy. Díkalo, kdo. Do píči. Kurva driftáže. Na píču. Ty kur... Teď ti snažím pomoct. No, moc mi to nepomáhá. Jedu. Ne, to drifte hrozně moc. Pate, já nemám kurva prostor na to táhnout a i tebe, jsem rád, že táhnu sebe. Jako mě, nebo? Jsem tady nějakého borce. Kamo, to nejde, já s tím se prostě snažíš aspoň trochu driftovat, aspoň trochu zatáčet, ale... No jasně, s tím driftem je to jednodušší zatáčet. No jo, to půjde. Tak to je lepé. Jo, to, kamo jo, to driftuje jak kokot. Je to dobré, já vím. Jseš nějak pozadu. Je to takové hodně. Já tě jenom vidím na té minimapě, jak se tam točíš. Kdyby se snažím dopracovat tam nahoru. On zatočí. Dělej, jedeš. No. 360, je nadr 360. Kam já to půjdu pospátku, nevím. Driftáře. Mě zajímá, za jak dlouho tě dojedu pozadu. No, kdo tam bude dřív, jestli pozadu nebo popředu. Kurva. Jako se tě vím, co je jednodušší. Kurva, nic to laguje. Ne, to teďka laguje celkem. Ale budu tam rychleji. Já jsem naboural i posadu. Pasit pak boj. Tak počkej na mě, já jedu už posadu. Asi ne, kámo, asi nebudeš. Kámo, já jedu podél svodidel. Věřím, že to může být praktičtější. Kámo. Prostě, jenom seš nalepený na svodidla a už ne. Kámo, to je moc velká rychlost na tohle auto, do prdele. Oh shit, já se snažím jenom vyhrabat nahoru. Viděl jsi mě aspoň na té minimapě? Moc ne. A počkej jo, nalepím se svodidla. Na svodidla. Do prdele. Oh shit. Svodidla nejsou plán. Jsou, akorát musíš jet trošku inteligentně. Teď se vyhýbat těm autům, no ty vole. Teď čum na ten drift, jo. No, mohlo být lepší. Oh, kurva. Hej kámo, já jsem dal 360 drift. Já jsem dal víc než 360. Teď počkej, teďka bude kurva driftáže. Ne, nejezdí tam. Driftáže. Tohle bylo víc kurva než driftáže. Friedrich byl vole náš třídní ananas. Pipi, můžeš se podívat, prosím tě, já nemám ponětí, jak jsem se sem kurva dostal, ale potřeboval bys to viděl, protože tohle to fakt už asi nikdy nepovede. Can you explain me how good? Voda. Nenaše to je vaše chyba. Ne, mě rupla další guma. To není to, co chce slyšet sápka, když jsi vevnitř. Ne, já nechci takovýhle joky. Prosím mě. Ne, kurva, do píči, ne tam. No běž. To je kurva moje chyba. Víš, co by měli podle mě přidat do GTAčka? Rádio, kde bude hrát, to je vaše ne, chyba. Ne, spajky, jakože takový ty, který přejedeš a prdnou ti gumy. Ne.
Kam já vidím, jak my pojedeme prostě tam něco úplně epic a pak najednou prostě sletíme dolů. Jo. Já to pojedu na takovej pusy, možná, že se z toho poseru. Skončil ten tunel, vole, to je poslední v rámci možností rovná část a já se na ní stejně vyjebu. Ne, nevyjebu. Možná, jo, vyjebu, kurva, driftáže. Ano. Aha, OK. Já odlehču auto. Já jsem si říkal, že ty vole, jo, bude trapný, když se vyjebu na rovném tunelu a ty tady na střeše. To je poprvé, co jsem tady tohle vyjel. Protože jsem musel jet pomalu jak toto. Kamo, jedu. Ale tady to klouže úplně stejně vždycky, takže tady je mi to docela uprdele. Není, dopíš. No tak to je. Musím se snažit nezastavit. Já se tady jemně zastavuji. Chceš tady? Nezastavuji. Kde máš auto? Já nejsem full time tady, já jsem jenom jako tady na poloviční úvazek. Aha, já bych asi potřeboval health, no, ale protože já jsem se prostě staknul. Ne! Už ti jedu na pomoc. Můžeš hádat kam letím. No já taky. No, potřebuješ pomoc. Pomoc. Kdo se ptal na tvůj názor? To se mě zjebal učitel, že prej tvoje mama může odpovědět na všechno, ať spolupracuju. Víš, nebo... jsou humidní oblasti. Nemám panětí, asi mý oblastní, kde žije humy. To je možný, ale jsou to oblasti, kde převažují srážky nad výparem. Co tam dělají? Takže je tam pěkně vlhko. Jeď, nestakneš se tady, fakt ne. No, jede, vole, jede. Kamo, teďka jestli spadnu, tak mě asi upadne toto. Pane gurmán. Jako proč bych byl gurmán, ale abych si ho potom mohl sežrat nebo co? Že na jednu stranu je s tím celkem prdel, ale na druhou stranu jako proč? Ty tomuhle říkáš prdel, já tomu říkám utrpení. Záleží na tom, jestli ta prdel je tvoje nebo něčí. Ano, třeba tvojí ho, který je 13. 14. A půl. To mohl Vlček říkat taky. No já kámo, teďka jedu. Já taky jedu, já jsem skoro nahoře, ale kámo, nebudem se dostávat na ty schody, že ne? Jo? Tak to mě posadne honí záda, kámo, já tam nevyjedu. Fuck. Ne. Kámo, jasný, že se na ty schody prostě jako nedostanem. A dostanem. Nedostanem. Dostanem. To bych tě ujistil, že tam se pak kurva nedostanem. Nedostanem. Ti ukážu, jak se dělá. Dívej, takhle. Ne, já dělám. Jste bro? Chceš pomoct? Pojď mě semka došťouhnout ze spoda. Bez granátu. Já ne granát, neboj. Jeď. Ne. Jeď. Já mám totiž... Víš, kde je problém? Já mám totiž jenom 3 gumy. Really? Je. Ne, už stačí, je. Stačí ty kundo. Ty debile. Nebo jak to? Ne. Říkám moje dveře. Tvoje dveře si jistý, čeho prděl. Hele. Kamu nám fakt talent, mám to se staknout kdekoliv, kde můžu. No ale to nebyly ty schody, tady tyhle schody jsem myslel. Ani hovno. To je debil. Umře. Znova tam nejedu. Ale... No teoreticky ne. Dobře, new challenge. Babeta. Bez gum. Když se ti na to řeknu. To nevím, ale určitě mi to povíš. Kamu. Protože ona nepřežila ani jedno to auto. Ne. Asi konec, pane. Asi konec. Asi pá. Asi budec na konec. A... Tak to je pohoda.